Vážení a milí posluchači, pěkný a pokud možno příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Tématy dnešních geopolitických zpráv budou samozřejmě volby do Evropského parlamentu a Evropské unie a obrovský korupční skandál kolem předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen, protože to, co se kolem ní děje, už je maximálním vrcholem vlastně nejen pohrdáním občany Evropské unie, ale naprostým pohrdáním Evropskou unií a jejími pravidly jako takovými. Přeskočím dnes tedy ten přehled zpráv a vrhneme se hned na první zprávu. Volby do Evropského parlamentu a Evropské unie. Vyšetřování Ursuly von der Leyen bylo soudem pozastaveno, a to, podržte se, z důvodu voleb do Evropského parlamentu. Pojďme si připomenout, že v Belgii bylo podáno na předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyenovou trestní oznámení týkající se SMS zpráv s vedením společnosti Pfizer, přímo tedy s ředitelem Pfizeru Bourlou. Předsedkyně komise je viněna z toho, že jednala, cituji, bez jakéhokoliv mandátu ze strany členských států Evropské unie, včetně belgické federální vlády tím, že přímo a tajně vyjednávala, a to mimo jiné prostřednictvím textových zpráv, smlouvy na nákup vakcín na COVID-19. Takzvaná aféra Pfizergate, tedy veřejně nedostupné smlouvy, nezdílené informace a nepřístupné textové zprávy, neboť mnoho z nich bylo zničeno, nabývá nových rozměrů. Quod licet lovi non licet bovi. Co je dovoleno Jupiterovi, není dovoleno volovi. Stejná zásada zřejmě platí i pro předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyenovou. Navzdory jejímu zapojení do pravděpodobně největšího korupčního a kamarádičkovského skandálu v Evropské unii bylo vyšetřování tedy prozatím pozastaveno. Belgický soud v Liège rozhodl, že vyšetřování proti Ursule von der Leyenové týkající se její účasti na nákupu vakcín od společnosti Pfizer a doprovodných slibů, které učinila, by mělo být pozastaveno až do 6. prosince. Soud by měl skutečně rozhodnout, zda je za vyšetřování odpovědný Úřad Evropského veřejného žalobce se zkratkou EUSTA nebo belgické orgány. Soud v Liže měl o tom rozhodnout již minulý týden. Rozhodl však, že vyšetřování bude pozastaveno po dobu konání evropských voleb a volby předsedy komise. Von der Leyenová možná Evropu nezvládla, nicméně si ji vzala jako vlastní rukojmí. Pravidla se zřejmě ohýbají kvůli ní, aby se mohla znovu stát možnou předsedkyní Evropské komise. Zdá se, že její selhání v migrační, finanční a zahraniční politice a především skandál Pfizer v tom pravděpodobně nehrají žádnou roli. Server Politico již v roce 2023 psal, že aktivisté tvrdí, že utajování SMS zpráv o vakcínách poškozuje pověst Evropské unie.
Odmítnutí Evropské komise otevřeně se zapojit do textových zpráv, které si její Lejnová a generální ředitel společnosti Pfizer mohli vyměňovat v rámci vyjednávání o smlouvě EU o prodeji a nákupu vakcín, se dostalo pod palbu aktivistů za transparentnost, kteří uvedli, že toto utajování, cituji, pomalu vede ke ztrátě důvěry veřejnosti. Komise totiž nepotvrdila existenci SMS zpráv, které byly poprvé zveřejněny v rozhovoru pro New York Times. Evropský účetní dvůr navíc toto jednání kritizoval pro nedostatek transparentnosti týkající se předběžných jednání o třetí a největší smlouvě Evropské unie o očkování se společnostmi Pfizer-BioNTech ze strany von der Leyenové. Například lobista a aktivista za transparentnost Frederik Baldan oznámil, že podal stížnost k Soudnímu dvoru Evropské unie, a to na roli von der Leyenové při vyjednávání masivní dohody o nákupu vakcín proti COVID-19 společností Pfizer. Já jen připomínám, že ten nákup byl mnoho desítek milionů eur. Nyní prokurátoři Evropské unie hrozí, že budou komisi žalovat. Za vším hledej peníze i proti vlastním lidem. Největší evropští žalobci, kteří vyšetřují obvinění z trestných činů v souvislosti s vyjednáváním o vakcínách mezi Ursulou von der Leyenovou a generálním ředitelem společnosti Pfizer, nyní vyhrožují Evropské komisi právními kroky, neboť jim byla ze strany komise výrazně snížena finanční částka, a to například na IT služby. Žalobci se totiž obávají, že nebudou schopni řádně vykonávat svou práci, pokud komisi projde plán snížit rozpočet. Dne 9. dubna Laura Kondruta-Kövesi, která vede úřad Evropského veřejného žalobce, pověřený vyšetřováním závažných finančních trestných činů poškozující zájmy EU, podnikla neobvyklý krok a zahájila s komisí takzvaný postup smírného narovnání. Toto je poslední právní krok před soudním sporem a pokud se nepodaří dosáhnout dohody, boj by se mohl dostat až k tribunálu Evropské unie. Citát. Jednostranným rozhodnutím ukončit k 31. prosinci 2024 poskytování zmíněných služeb EPPO hrozí, že nezávislá prokuratura Unie nebude schopna plnit své úkoly a plnit své poslání, napsala Kövesi s tím, že je povinností komise zdržet se jakéhokoliv opatření, které by mohlo ohrozit dosažení cíle smlouvy svěřeného EPPO v boji proti zločinům ohrožujícím finanční zájmy Unie. Bohužel tato komise opět spadá pod Evropskou komisi vedenou Ursulou von der Leyen. V roce 2023 počet vyšetřování EPPO prudce vzrostl, jak napsal úřad ve své výroční zprávě. V loňském roce bylo zahájeno více než 200 vyšetřování podvodů souvisejících s celoevropským nástrojem obnovy a odolnosti, který poskytuje hotovost Evropské unie na podporu hospodářské obnovy po covidu a má hodnotu více než 800 miliard eur. Sama Evropská komise před 2 měsíci přiznala, že neví, kam tyto peníze jdou a na jaké účely jsou vynakládány. Tak dál. V roce 2022, kdy bylo vyplácení hotovosti Evropské unie v raných fázích, jich bylo zahájeno pouze 15. Vyšetřovatelé z EPPO převzali od belgických žalobců vyšetřování von der Leyenové kvůli, citát, zasahování do veřejných funkcí, ničení SMS, korupci a střetu zájmu. Prostřednictvím otevřeného dopisu zaslaného europoslancům a prostřednictvím veřejných připomínek v Evropském parlamentu Kövesi několik týdnů žádá komisi, aby přehodnotila své rozhodnutí
omezit podstatnou část financí, které poskytuje lucemburskému týmu EPPO, jenž nedávno převzal případ zabývající se tím, jak von der Leyenová nakládala se smlouvami o vakcínách na COVID-19. Zdá se, že Evropská komise jde proti vlastním lidem a proti vlastnímu úřadu jen kvůli vyšetřování von der Leyenové. Prokurátorům má být výrazně snížen rozpočet, a to tak, aby úřad fakticky nemohl správně fungovat. Kdysi, ještě jako kandidátka na předsedkyni Evropské komise, Ursula von der Leyenová slavnostně prohlásila, cituji, pokud jde o respektování právního státu, nelze dělat kompromisy. Jak nyní je jasné, šlo pouze o Orwellový doublespeak. Ursula von der Leyen, zdá se, právo absolutně nerespektuje. Vážení a milí posluchači, my se touto kauzou, touto korupcí, která nemá absolutně obdoby, a to ani v rámci fungování a historie fungování Evropské unie a zejména Evropské komise, budeme věnovat v pátek. Proč? Protože zásadní a ústřední roli v tomto korupčním skandálu hraje nejen Ursula von der Leyenová, ale zejména i česká eurokomisařka Věra Jourová, která právě v tomto skandálu kryla Ursule von der Leyenové veřejně záda. A to mimo jiné tím, že prohlašovala do médií, že SMS zprávy, a to ještě ke všemu soukromé SMS zprávy, nepodléhají žádné povinnosti archivace. Takže toto si rozebereme v pátek a my jdeme na další zprávu. Tak nyní se budeme bavit o volbách do Evropského parlamentu. Průzkumy ukazují volební účast přes 70% v evropských volbách. Rok 2024 může být důležitým rozhodnutím pro budoucnost Evropanů. Zdá se, že občané Evropské unie to chápou, protože průzkumy ukazují vysokou volební účast v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu, ze kterých vyjde právě i zmiňovaná nová Evropská komise. Volby do Evropského parlamentu se uskuteční, v podstatě už můžeme říct, za několik týdnů, několik dnů. K volbám je vyzváno téměř 360 milionů občanů 27 členských států Evropské unie. To je více než dvakrát více voličů než v prezidentských volbách, například v USA v listopadu příštího roku. Obě volby mohou být pro budoucnost lidstva přelomové. Podle aktuálních průzkumů bude účast v obou volbách odpovídajícím způsobem velice vysoká. V současné době se očekává účast voličů ve volbách do Evropského parlamentu přes 70%. To by byl nárůst o neuvěřitelných 20% ve srovnání s předchozími volbami do Evropského parlamentu, kdy v roce 2019 to bylo v uvozovkách pouhých 50,62%. Z tohoto navýšení budou podle průzkumu profitovat zejména strany, které trvají na nezávislosti členských států. Reformisté a identitáři se mohou těšit na nový a rekordní počet zástupců z vlastních řad. Volby dopadnou pro evropské pobočky německé spolkové vlády stejně tak, jako i naší fialové vlády, velice špatně. Prohrají plošně, jak ve schvalování, tak v počtu europoslanců. Zejména ekosocialisté jsou důkladně skartováni. Důvodem jsou zejména očekávané ztráty v Německu.
místo přes 20%, jako ve volbách v roce 2019, dosáhnou pouze podle průzkumu 13%. Vítězem minimálně na německé úrovni bude s největší pravděpodobností AfD, tedy Alternativa pro Německo, se kterou přímo spolupracuje SPD Tomia Okamury. Ti se posouvají z 11% ve volbách v roce 2019 na hodnoty kolem 17%. A to navzdory velkého nepřátelství a štvanice starých politických stran a mainstreamových médií. Samozřejmě, aby tyto průzkumy se staly realitou, je nutné, aby lidé šli a hodili hlasy svým kandidátům, které jsou, jak se zde uvádí, minimálně reformisté a rozhodně identitáři. Tak, jdeme na další zprávu. Než se vrátíme ke zprávě o Evropské komisi, která má další, řekněme, šílené plány, tak mi jen dovolte vás pozvat ještě jednou na páteční vysílání, protože se budeme bavit nejen o Evropské komisi a o korupčních skandálech, ale budeme se bavit i o právě volbách do Evropského parlamentu. Ve schránkách již leží lístky, volební lístky. Já jsem si ty volební lístky prošel a jsou tedy oproti předchozím volbám velice, velice zajímavé. No a my si ty různé politické subjekty a některé kandidáty pěkně v pátek rozebereme. Tak a nyní zpět k Evropské komisi. Ta totiž prosazuje Evropskou zdravotní unii. Evropská unie chce prý nadále přispívat ke zdraví a sociálnímu blahu svých občanů. Stella Kyriakides, komisařka pro zdraví a bezpečnost potravin, nastínila popis toho, čeho bylo dosud údajně dosaženo. Řekla, že, cituji, jednota a solidarita, která se objevila, když jsme čelili nejtěžší zdravotní krizi v moderní době, vedla k vytvoření silné evropské zdravotnické unie. Byla tedy odstartována diskuze o založení svazu zdraví, ale překážkou jsou členské státy, protože zdraví obyvatel je zatím věcí národní a nikoliv pravomocí Evropské unie. Já k tomu jen doplním, že nedávno proběhlo v německém Bundestagu jednání týkající se pandemické smlouvy WHO, kde AfD jako jediná byla proti podpisu této diktatury, této zdravotnické diktatury. Ostatní ty takzvaně klasické politické strany proto zvedly ruku. Zatím se nic neděje ve smyslu, že by hrozilo teď bezprostředně nějaké nebezpečí schválení té WHO pandemické smlouvy, protože členské státy WHO se opět neshodly a nedohodly na znění nebo toho finálního znění právě té pandemické smlouvy, takže se opět, jak se říká, předělává. Každopádně tato smlouva by měla naprosto a zcela nepochybně být smetena ze stola a vůbec by se na ní nemělo nic upravovat, protože v ní jde o to převzít zdravotní
kompetence a zdravotnické kompetence právě na bedra WHO, což by byla naprostá katastrofa, protože by tam šlo 5% příjmů, které stát vynakládá a vkládá právě do zdravotnictví. Samozřejmě by se to odrazilo i na výši zdravotního pojištění, protože by samozřejmě toto pojištění by se pro každého občana v Evropské unii, tedy i občana v České republice, zdražilo. Tak a jdeme na další zprávu. Evropská unie nedávno schválila plán použití zisku vytvořených investováním zmrazených ruských aktiv v Evropě v hodnotě mezi 2,5 miliardami eur a 3 miliardami eur ročně na nákup zbraní pro Ukrajinu. Pro server G7 však ukrajinský ministr říká, že je to téměř nic a že Ukrajina potřebuje stovky miliard eur ročně, aby válku vyhrála. Roční balík 3 miliard eur získaný ze zisku ze zmrazených ruských aktiv není v kontextu válečných potřeb Ukrajiny téměř nic, jak řekl ministr spravedlnosti Denis Maliuska pro server Politico. V únoru se lídři Evropské unie dohodli na dodatečném podpůrném balíčku pro Ukrajinu ve výši 50 miliard eur. Další 3 miliardy euro ročně jsou však Ukrajincům stále málo. Evropská unie imobilizovala od února roku 2022 více než 200 miliard eur ruského státního majetku do války na Ukrajině. Jenom k předchozí zprávě taková zajímavá otázka k zamyšlení. Kdo pak bude platit válečné reparace komu, až tento konflikt skončí? Pojďme dál, nyní se přesuneme do Spojených států amerických. Robert Fitzgerald Kennedy junior. USA přebírají kontrolu nad Ukrajinou. Ukrajina nikdy nebude schopna splatit obrovské balíky pomoci ani USA, ani Evropské unii. Ona to taky nepotřebuje. Kennedy poukazuje na to, že američtí investoři si na oplátku zajistí zdroje země, jako jsou úrodné zeminy a země na Ukrajině. Kdo si vybaví následující dva historické příklady, zná motivaci amerických investorů pomoci Ukrajině co nejvíce. Příklad 1. Během druhé světové války byla Velká Británie na hranici svých ekonomických a vojenských kapacit. USA pomohly se spoustou pomoci a půjček. Británie byla těžce zadlužená vůči USA. Nakonec Velká Británie ztratila svou pozici světové velmoci a své impérium. USA převzaly vedoucí roli v západním světě. Příklad číslo 2. Čína podporuje řadu zemí v Africe půjčkami, infrastrukturními projekty, staví přístavy, města, železnice, mosty a tak dále. Mnoho zemí nemůže splácet. Na oplátku získává Čína práva na těžbu, práva na půdu, práva na užívání a tak dále a tak dále. Čína tak přebírá dominanci v mnoha regionech Afriky. Je tomu tak i na Ukrajině s USA? Robert Fitzgerald Kennedy mladší vysvětluje, že všechny ty obrovské finanční balíky pomoci z USA pro Ukrajinu nejsou žádným darem. V roce 2022 USA přislíbili Ukrajině pomoc ve výši 113 miliard dolarů. V současné době se přidává dalších 60
miliard dolarů. Ukrajina musí splatit půjčky a vojenskou pomoc, ale vypadá to, že nebude mít z čeho. A jak to tak bývá, po válce bude země nejprve zničena a bude muset být obnovena. Podle Kennedyho to znamená, že americké korporace a velcí američtí investoři, no a za nimi stínové banky jako BlackRock, zajistí Ukrajině úrodnou půdu, těžební práva a mnoho dalších věcí. Podle Kennedyho nyní všechny americké investice slouží ke nasměrování dlouhodobých zdrojů do rukou amerických investorů. Jak se taková válka někomu pěkně vyplatí? Zmínili jsme BlackRock a u něj krátce zůstanem, protože ten koupil akcie ČEZu za 100 miliony. Po motivu se stále pátrá, jak uvedl deník E15. A toto bude dalším pátečním tématem. Pražská burza se stala v posledních dnech svědkem velmi pozoruhodné transakce. Obří americký investiční hráč a jednička fondových investic na světě BlackRock si ukousl relativně velký díl společnosti ČEZ. Krátce před začátkem jara totiž v rámci jednoho nákupu pořídil akcie polostátní české skupiny za 100 miliony korun. Dokud tomu tak bude, tak se levné elektřiny nedočkáme. No a více informací a další rozbor, to si povíme právě až v pátek. Teď se podíváme trošku do Německa, protože Annalena Baerbock přijela do Kyjeva na svou 7. návštěvu za poslední 2 roky a slíbila Zelenskému opět dárek ve výši téměř 1 miliardy eur. Annalena Baerbock je ministryně zahraničí, několikrát se samozřejmě setkala s Lipavským, kde při jednom takovém setkání v pohraničí byli oba dva tito ministři zahraničí vypískáni. Ale zpět ke zprávě. Zelenskému 1 miliarda eur nestačí. Hlasitě volá po systému protivzdušné obrany Patriot. Baerbocková se nechala navíc slyšet, že, cituji, a intenzivně pracujeme na tom, abychom zajistili, že to bude ještě více, tedy ještě více peněz pro Zelenského. Mezitím armáda Ruské federace postupuje směrem k městu Charkov. Ukrajina se stává obrovskou černou dírou na peníze, které z části končí neznámo kde. A u Ukrajinců ještě zůstaneme, ale nepodíváme se na ně na Ukrajinu, nýbrž do Německa. Z téměř 2 milionů v uvozovkách uprchlíků z Ukrajiny, kteří jsou oficiálně v Německu, není zaměstnán ani jeden z 5. Výrazně více než 80% Ukrajinců žije ze sociálních dávek a podle zprávy německého mainstreamového deníku Focus Online více než polovina z nich chce zůstat v Německu natrvalo a nevrátit se zpět na Ukrajinu. Více než 2 roky po začátku konfliktu mezi Ruskou federací a Ukrajinou je oficiální míra zaměstnanosti téměř 2 milionů Ukrajinců, kteří přišli do Německa, velmi nízká. To vytváří tlak na berlínskou spolkovou vládu, která by byla ráda, kdyby ve své propagandě prezentovala uprchlíky jako způsob, jak snížit takzvaný nedostatek pracovních sil. Olaf Scholz, německý kancléř, ve víkendovém projevu v Postupimi řekl, že ukrajinských uprchlíků by mělo začít pracovat v Německu podstatně více.
Scholz tak reagoval na nové informace, že v zemi, tedy v Německu, pracují méně než 2 z 10 ukrajinských žadatelů o azyl. Jak dále píše Focus Online. To je velký problém pro Německo, zemi, která přijala nejvíce ukrajinských v uvozovkách uprchlíků v Evropské unii. Oficiálně téměř 2 miliony lidí, tedy více než třetinu všech ukrajinských uprchlíků. Podle Polského ekonomického institutu, který ve své studii zkoumal několik zemí, bylo v lednu 2024 v Německu zaměstnáno pouze 18% Ukrajinců, což je jedna z nejnižších hodnot v Evropě. Pro srovnání, například v Polsku je v práci 65% ukrajinské uprchlické populace. Takže v Polsku pracuje 65% Ukrajinců, v Německu 18%. Sám Olaf Scholz ve svém projevu v postupy mi vysvětlil, že Německo potřebuje tyto Ukrajince, aby překonalo nedostatek pracovních sil. Nedostatek, který nenaplňují imigranti ze třetího světa, kteří do země nadále proudí. Přestože někteří Ukrajinci jsou zaměstnáni, je podle něj, citát, o pár set tisíc dalších, kteří jsou naléhavě potřeba na trhu práce. Existuje řada teorií, proč se Ukrajinci tak obtížně začleňují na německý trh práce. Za prvé, německý systém sociálních dávek a dávek v nezaměstnanosti nadále odrazuje řadu skupin od nástupu do práce, protože je často výhodnější zůstat nezaměstnaný. Některé z těchto skupin pobírají i podporu v nezaměstnanosti, i když pracují na černo. Stejně tak tomu je i u mnoha jiných skupin, které přicházejí do Německa za dočasným útočištěm. Mnoho Ukrajinců se nechce vrátit do své vlasti. Téměř polovina Ukrajinců v průzkumech veřejného mínění uvádí, že chce v Německu zůstat natrvalo. Ukrajina zároveň hledá nové způsoby, jak donutit muže k návratu zpět do země, aby je nasadili na frontu, kde jsou čím dále vzácnější. A nyní se opět podíváme do Bruselu. Bruselský, do očí bijící dvojí standard pro žaloby v oblasti právního státu. Web Evropský konzervativec uvádí, že Evropská komise je připravena ukončit své takzvané řízení podle článku 7 proti Polsku za údajné porušení právního státu. Opatření, která byla zahájena v době předchozí konzervativní polské vlády, rozlítila rovněž konzervativní maďarský kabinet, kterému postup podle článku 7 vyrýsoval rovněž. Maďarsko považuje krok Bruselu za politicky zaujatý, který nemá nic společného se zákonem, ale je založen na ideologických preferencí eurokratů. Polští soudci jsou také evropští, uvedla již dříve místopředsedkyně komise Věra Jourová ve věci žaloby Evropské unie vůči Polsku vůči zákonu, který prý podkopává evropské soudnictví. Evropská komise uvedla, že žaluje Polsko k nejvyššímu soudu Evropské unie kvůli právní změně, která údajně podkopává nezávislost soudců a brání jim uplatňovat právo Evropské unie. Minulá vláda uvedla, že tento krok nemá žádné právní ani faktické odůvodnění. Mluvčí polské vlády rovněž řekl, že soudnictví je výlučně národní doménou a že polské předpisy se neodchylují od standardu Evropské unie, jak napsal The Guardian. Citát: máme podmínky, abychom mohli říci, že jasné porušování právního státu v Polsku již neplatí. To řekla
Místo předsedkyně Evropské komise Věra Jourová novinářům v úterý 21. května v Bruselu během návštěvy polských představitelů. Záměry komise byly poprvé oznámeny před 2 týdny. Polsko zahájilo řadu legislativních a nelegislativních opatření, aby se vypořádalo s obavami o nezávislost soudního systému a proto, aby, a teď dobře poslouchejte, aby uznalo nadřazenost práva Evropské unie a je odhodláno provádět všechny rozsudky Evropské unie týkající se právního státu, jak bylo dále řečeno z úst tedy Věry Jourové. Podle článku 7 smlouvy o Evropské unii mohou být práva členského státu, včetně hlasovacích práv, pozastavena, pokud se prokáže, že soustavně porušuje hodnoty Evropské unie, jako je respekt ke svobodě, demokracii, rovnosti, právnímu státu a lidská práva. Postup podle článku 7 zahájila komise v roce 2017 proti Polsku a Evropský parlament v roce 2018 proti Maďarsku. Obě země byly v té době pod vládou konzervativních vlád. Maďarsko stále je. Rozlobili bruselskou politickou elitu svým suverénním antifederalistickým postojem a konzervativní politikou v oblastech, jako je migrace, potraty a genderová ideologie. Brusel potrestal obě vlády zmrazením miliard eur z fondů Evropské unie. Od příchodu nové liberálně levicové vlády v čele s Donaldem Tuskem, který po parlamentních volbách loni v říjnu vytvořil pracovní koalici, však EU udělala drastický obrat s Polskem. Komise začala pomalu odblokovávat zmrazené finanční prostředky do Varšavy, přičemž nový kabinet slíbil implementovat zákony, které zvrátí reformy soudnictví předchozího konzervativního kabinetu, které Brusel považuje za nedemokratické. Komise pochválila novou vládu za prosazování tzv. Soudní nezávislosti, jakož i za to, že dala právní systém země pod větší dohled EU a přijala liberálnější postoj k otázkám LGBT, což je známkou toho, že uvolnění finančních prostředků Evropské unie bylo spíše politickým rozhodnutím, než jeden založený na právním státě. Citát: slyšeli jsme, že v Polsku je najednou právní stát v pořádku, i když v naší době, v úřadu, by byl právní stav úplně stejný. Najednou se ukazuje, že magicky jsou věci jinak, poznamenala ironicky bývalá konzervativní premiérka Beata Szydlová. János Boka, maďarský ministr pro záležitosti Evropské unie, to nazval druhým volebním darem pro Donalda Tuska těsně před evropskými volbami 9. června, poté, co rozhodnutí o rozmrazení fondů Evropské unie přišlo těsně před dubnovými místními polskými volbami. Hodnocení komise posiluje názor, že článek 7 není nic jiného než nástroj politického vydírání, dodal a označil rozhodnutí za do očí bijící dvojí metr. Komise nedávno vyzvala k zachování postupu podle článku 7 proti Maďarsku, cituji, dokud nebudou vyřešeny problémy, které ho spustili. Evropský komisař pro spravedlnost Didier Reinders uvedl, že ačkoliv se Brusel rozhodl odblokovat některé z evropských fondů pro Maďarsko kvůli novému zákonu posilujícímu nezávislost soudnictví, zbytek zůstává zmrazen kvůli obavám souvisejícím s problémy, jako je údajná korupce, akademická svoboda a práva LGBT. Takže na těchto dvou příkladech přesně vidíme tu další formu
politické korupce Evropské komise, která se neštítí vydírat členské státy, pokud nehrají tak, jak Brusel píská. Reprezentativní průzkum společnosti Arte s více než 22 tisíci respondenty říká, že většina Evropanů si myslí, že Evropa přijímá příliš mnoho migrantů. Hlavní průzkum, většina Evropanů si myslí, že přijímáme příliš mnoho migrantů, i když jste pro otevřenou společnost, existují samozřejmě limity, ekonomické a sociální. To si pravděpodobně myslí většina Evropanů, jak ukázal reprezentativní průzkum. Přibližně 77% Němců si navíc myslí, že Spolková republika přijímá příliš mnoho migrantů. A jak je to v dalších zemích? Řecko 90% je stejného názoru, Nizozemsko 79%, Irsko 78%, Rakousko 77%, Itálie 74%, Belgie 73%, Francie 70%. A pozor, 85% všech Evropanů je pro boj s nelegální migrací. Aktuální studie 3 týdny před volbami do Evropské unie říká, že Evropané nyní považují snížení migrace za důležitější než klima. Studie dánského think tanku Alliance of Democracies ukazuje, že snižování imigrace se pro mnoho Evropanů stává stále důležitějším problémem. Zároveň klesá zájem o upřednostňování takzvaného klimatu. Podle letošního průzkumu se každý čtvrtý respondent domnívá, že by vláda měla upřednostňovat snížení imigrace, což je podle Deutsche Welle nárůst z 1 z 5 před 2 lety. Zároveň klesá zájem o klimatickou problematiku. V roce 2024 bude pro Evropany poprvé důležitější otázka migrace než klima, jak uvádí dále zpráva. Tento trend je patrný zejména v Německu. Téměř polovina dotázaných Němců se domnívá, že prioritou by mělo být omezení imigrace. To je téměř 2x více než ti, kteří si myslí, že změna klimatu by měla být prioritou. Podle průzkumu se zhruba polovina lidí na celém světě v demokratických i nedemokratických zemích domnívá, že jejich vláda jedná pouze v zájmu úzké skupiny lidí. K výraznému nárůstu v této oblasti došlo také v Německu. Cituji, za poslední 4 roky bylo toto... Za poslední 4 roky bylo toto vnímání nejvyšší v Latinské Americe, nejnižší v Asii a od roku 2020 se neustále zvyšuje v Evropě, zejména v Německu, jak dále uvádí zpráva. Nespokojenost se stavem demokracie je rozšířená ve Spojených státech, Evropské unii a dalších zemích s dlouhou demokratickou tradicí. Anders Fogh Rasmussen, bývalý šéf NATO, dánský premiér a nyní předseda nadace Aliance demokracií, tato čísla nazval budíčkem. Je konečně čas naslouchat obavám voličům doma, řekl Rasmussen. V Německu přes 3 miliony domácností utrácí více než 40% svých příjmů na náklady na bydlení a vytápění se pro mnohé stává luxusem, navzdory vládním cenovým stropům. To je zajímavé srovnání se situací v České republice.
Další náklady se stávají druhým nájemným. Jedna ze tří nájemních domácností, to je více než 14 milionů lidí, je nesnesitelně zatížena náklady na bydlení. Základní nájemné za nové a opětovné pronájmy se masivně zvýšilo, v některých případech až o 27%. Ve velkých městech nad 500 000 obyvatel jsou nyní v průměru 13,70 € za metr čtvereční a v novostavbách za 20 eur. V roce 2023 navíc vzrostly náklady na topný olej o 34% a zemní plyn o 44%. Nájemníci v nových bytech už musí v základním nájemném platit přes 20 eur za metr čtvereční a v Berlíně je částka ještě vyšší, což už je nedostupné i pro průměrně vydělávajícího Berlíňana. Já jenom doplním k té předchozí zprávě, že Berlín zažívá právě takový zajímavý fenomén, který jsme se dozvěděli díky zprávě o nestabilitě, o energetické nestabilitě Zkrátka dobře. Bohatí Berlíňané Berlín opouštějí. Stěhují se do Braniborska, do města Brandenburg, protože je to relativně velké město a samozřejmě toto město není konfrontováno ideologicky zelenými nápady, jo, to, že vám postaví sloupy betonový přes silnici, abyste nemohli projíždět autem. Není zatíženo tolik migrací, tedy rozhodně ne tak jako Berlín a tak dále a tak dále. I přesto tedy, že ty nejbohatší vrstvy opouštějí Berlín a stěhují se do Brandenburgu, tak i přesto, jak vidíte, ty nájmy a vlastně celkově ty náklady na to bydlení se neuvěřitelně navyšují. Takže to je jenom taková zajímavá poznámka k tomu. S radostnou zprávou přichází renomovaný deník The Economist. Ten totiž hovoří o konci liberálního světového řádu. Přední britský obchodní časopis The Economist hovoří o konci liberálního světového řádu. Citát: liberální mezinárodní řád se pomalu rozpadá. Politici a investoři jsou již ve startovních blocích pro nový řád. Obchodní a političtí představitelé jsou informováni o novém vývoji. Noviny a časopisy, které čtou, jim pomáhají ukázat jim nejnovější trendy, například v oblasti investic a závazků. Přední britský obchodní časopis The Economist hovoří o konci liberálního světového řádu. Říká se, že války a ekonomické kolapsy mohou způsobit rozpad celé ekonomické struktury. Odkazuje se na válku na Ukrajině, na blízkovýchodní krize, energetickou krizi a podobně. Ale pojďme se zamyslet nad tím, proč časopis rozesílá taková varování. Čím radikálnější jsou varování, tím větší podporu mají ti, kteří chtějí zavést nový pořádek s totalitními opatřeními. Pokud se říká, že se liberální řád hroutí, pak se tomu dá čelit neliberálními metodami. Ale může to znamenat i obrat z té liberální politiky na politiku konzervativní. To, jak to ekonomisté přesně mysleli, není z toho článku bohužel známo.
Evoluční biolog říká, že se věda zavázala k levicovému sociálnímu inženýrství. V rozhovoru s Rogerem Köppelem ze švýcarského Weltwoche evoluční biolog profesor Mayer vysvětlil, že akademický svět je masivně omezován politickou korektností a společenským duchem doby. Při přidělování finančních prostředků na výzkum probíhá skutečné sociální inženýrství. Profesor dr. Axel Mayer z Univerzity v Kostnici je jedním z nejrespektovanějších, nejvlivnějších a podle Wikipedie například nejcitovanější v oblasti evoluční genetiky, komparativní genomiky a molekulární evoluce. V rozhovoru s Rogerem Köppelem ze švýcarského Weltwoche Mayer vysvětlil, že akademický svět je masivně omezován politickou korektností a společenským duchem doby. Ve vědách probíhá skutečné sociální inženýrství, což znamená, že financování výzkumu je určeno především těm výzkumníkům, projektům a institucím, které se zabývají určitými tématy anebo svá témata interpretují v duchu politické korektnosti. V prostém jazyce to vede k tomu, že biologové musí tvrdit nevědecké věci, jako je například to, že má člověk více než dvě biologických pohlaví. Podle profesora Mayera například není výzkum a přednášky možné, neboť politická korektnost brání vědcům uvádět jednoduchá, logická, biologická fakta. Tak ono to tak není jenom v otázce biologie, ono je to tak i v otázce klimatu, ono je to tak i v otázce multikulturalismu, ono je to tak i v otázkách týkající se dalších a dalších ideologií, které nám sem importuje Evropská unie, Brusel, OSN, WHO a další nadnárodní struktury. Volby do Evropského parlamentu ukážou, jestli se dále budeme ubírat cestou té takzvané hodnotové politiky, založené na naprostých nesmyslných ideologiích, které jsou prosazovány a co hůř, které jsou i implementovány do zákonů ve prospěch, jak zaznělo z dnešních zpráv, struktur, které ovládají globální politiku, a nebo jestli se navrátíme k politice národní, k politice suverénní, k politice konzervativní a k politice, která je reálná. To jsem chtěl říct, která je reálná. Protože s touto Evropskou komisí vedenou Ursulou von der Leyenovou a s těmito progresivisty, liberály, jsme reálnou politiku naprosto ztratili. Naprosto. Proč se v parlamentu tak strašně musí jednat o nesmyslech, jakými jsou manželství pro všechny? Proč je zatížena politika takovými nesmysly jako Green Deal, jako zákaz vozidel se spalovacími motory, jako další a další věci, jako je migrační pakt?
Všechno, co jsem vám teď vyjmenoval, tak mělo svůj jasný řád a pořádek založený na fyzických, biologických a dalších faktech. Faktech. Ideologové nám do té politiky vnesli chaos. Tu reálnou politiku úplně zničili a zlikvidovali. Nazvali ji politikou hodnotovou a doufám, že už většina lidí pochopila, že jenom nějaké hodnoty nás, jak se říká, rozhodně nezachrání. A hlavně podle hodnot, které jsou ještě ke všemu vnucené a které jsou na silu protlačené, tak se fungovat a žít nedá. Žít a stavět se dá jen a pouze na politice reálné, která má pevné základy. Tudíž doufejme a přejme si, aby v tomto duchu rozhodli v těch volbách do Evropského parlamentu, které jsou skutečně naprosto zásadní, naprosto přelomové a naprosto důležité, jsou dokonce ještě důležitější než volby parlamentní u nás. Protože náš parlament přejímá to, co jde z Bruselu. Tak doufejme, že lidé budou rozumní a že ty hodnoty v sobě přehodnotí a vrátí se rovnými nohami na zem. Vážení a milí posluchači, to je pro dnešek ode mě ze studia Berlín vše. Já vám přeji pěkný a příjemný zbytek dne a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a budu se s vámi a na vás těšit v pátek ve vysílání o evropských volbách.